Dámy, jste úžasné. A jelikož vy hezky tleskáte, ale nelízejte ji, ona ještě barví, jo? Je čerstvá. Je to pro vás. No, dámy jsou tady, ale ti, co stojí za námi, jsou mladí burčáci, kteří zestárli. Ale ne tak, jak není. Víc. Zdeni, pojď sem dopředu. A my máme pro vás takové překvapení, protože oni vás doprovází v podstatě na každé té přehlídce. Tak když babi udělali... Babi, ne. Když holky udělali... Teď jsem si to špatně... Abyste si to špatně nevyložili. Jako čupr, babi. Jako ženy na správném místě. Dostali tu brožuru jako dárek a mají vydanou, tak vy, Vinařství Jakubík, má pro vás zabalenou jednu kompletní sadu 6 vín, i když je vás dneska 6. Takže velký potlesk burčáků za jejich výkony. A jenom poprosím, nezapomeňte si vyzvednout. A neplačte to. Platí náš ředitel. Děkujeme. Ludmila Tarcelová, Marta Kondrová, Určáci, Zdeněk Stašek. A to všechno v rámci 20. ročníku slováckých slavností Lína a otevřených památek 2023. Hezké odpoledne vám přejem a za maličkou chvíli se vám představí malinci zpěváčci, ti nejlepší zpěváčci ze Slavička z letošního roku. Takže vás opět rádi uvidíme. Hezké odpoledne. Thank you.